Dobrý den, já vás vítám u dnešní video prohlídky, a to konkrétně z Rožnova. Nedaleko máme nemocnici, malý jez, velký jez, a my se teď nacházíme na terase domu, který jde do prodeje. Tenhle ten dům je 5+2 KK, může být jako dvougenerační, může být jako pro jednu rodinu. Máme za mnou krásnou zahradu se zrostlýma stromama a celkově to tady dává nádherný smysl. Tak se pojďte podívat se mnou. Vítám vás na videoprohlídce prostorného, unikátního rodinného domu v nejlukrativnější části Českých Budějovic, a to konkrétně z Rožnova, ulice Jana Budešínského. Nemocnice je pouze 10 minut chůze od domu, relaxace s možností koupání, v náš velký jez je také pouze 10 minut chůze. Pojďme se podívat celkově na náš dům, který prošel od doby výstavby několika zdařilými rekonstrukcemi, kdy ta poslední proběhla v roce 2015. Kde byly kompletně vyměněny zřizovací předměty v celém domě, jako jsou dveře, zárubně, omítky, podlahy a mnoho dalšího. Dům má celkem 3 podlaží, zahradu s posezením, vzrostlými stromy, který zajišťují dostatek stínů v letních parních dnech, garáž a nesmí chybět ani 2 terasy. Dům je celkově dispozičně řešen jako 5+2 KK o celkové výměře přes 250 metrů čtverečních. První podlaží slouží jako bytová jednotka o dispozici 2+KK o celkové výměře 80 metrů čtverečních plus 5-metrová terázka. Horní patro je dispozičně řešeno jako byt 3+1 s krásnou terasou s výhledem do okolí o výměře 15 metrů čtverečních. Při rekonstrukci se na ničem nešetřil, proto i pracovní deska v kuchyni z africké žuly, takže prkínko už nikdy používat nebudete. Výjížděcí digestor. 2 trouby, z toho jedna parní. Designové světlo v obývacím pokoji a další vychytávky, které si řekneme při osobní prohlídce. Technická místnost má sama o sobě 8 místností, které poslouží jako velké úložné prostory, dílna nebo další využití, které budete preferovat. V roce 2023 byla na době zřízena fotovoltaika s 2 baterkami a s možností i prodeje do sítě. Výkon fotovoltaiky je 5 kW. Na parkování vašeho motorového mazlíčka poslouží garáž, do které se vejde i středně velké auto. Takže jestli hledáte ideální bydlení pro vaši rodinu v té nejlukrativnější části Českých Budějovic, tak mě neváhejte kontaktovat a já se na vás budu těšit při osobní prohlídce.